Málo který český komik se těší takové popularitě jako Zdeněk Iser. Zájem o jeho divadelní vystoupení je obrovský. Svědčí o tom i říjnové představení Vindavací sem tam dací ve Velešíně, kde sál kina doslova praskal ve švech. Právě Velešín patří k pravidelným oblíbeným štacím krále komiků. Já když jsem tady byl naposledy, tak to bylo docela napínavý, protože byl státní smutek za Karla Gotta. Tak jsme vůbec nevěděli, jestli se to odehraje nebo ne. Nakonec jsme to odehráli, protože si myslím, že Karel by to tak sám chtěl, protože to byl profík, který prostě kšeft odehrál a přesto najel vlak. Takže jsme odehráli, bylo to tenkrát dvakrát a bylo to taky někdy půlce října. Takže jsem se těšil, protože jsem věděl, do čeho jdu. Během představení se komik a bavič díky vtipným maskám a videoprojekcím doslova převtělil do několika dalších postav. Díky zázračným optickým brýlím se diváci vypravili třeba do Vysokých Tater a do útulné salaše slovenského Bači. Já jsem musel vykličkovat tak, abych mohl jezdit sám. To znamená, že mám natočený nějaký věci, kde jsem taky. A jsem tam ještě jako další postavy, mám silikonové masky, takže jsem k nepoznání. No a jsou tam takové různé scénky a tak. No. A písničky tentokrát pouze tři. Beru převzaný osvědčený písničky, takže jedna je od Franty Nedvěda, druhá je od Davida Kolera a třetí to je kousek opery, ale to dneska dávat nebudu, protože jsem nachcípaný. Takže buď bych si urval hlasivky, anebo by to bylo tak špatný, že by to nikdo neocenil. Zdeněk Iser si umí dělat legraci ze všeho kolem nás. Schytávají to důchodci, někteří politici nebo známé hudební osobnosti. V představení mají své místo i originální rekvizity a pomůcky. Na pódiu nechyběl třeba ohýnek v osadě trampů nebo prut na opékání špekáčků. Když rádeš do tvých očí, jsem stát čisto prvá. Mám strach, že láska skončí. Mám strach, že pokrývá. Diváci se bavili do posledního okamžiku. Během představení, při kterém padla řada skvělých vtipů, si všichni patřičně procvičili bránici salvami smíchu. K jižním Čechám má Zdeněk Iser navíc velmi blízko. Jeho cesty na jih začaly už v dětství. Vztah k jižním Čechám. K jižním Čechám mám velice vřelý vztah, protože vlastně od mých nějakých 3 let, co jsem byl mrňavej, tak se mnou naši jezdili do Nový Bystřice, protože táta tam byl kdysi na vojně, na Hůrkách. Jezdili jsme na rybník Osika, pak jsme jezdili na Komorník se známejma na rybník, no a pak jsem začal jezdit na Lipno, na Jenišov. Takže tam mám pronajatou jednu cimru a jezdím tam v létě, v zimě. Pokaždý, když je volno, tak jezdím na Lipno a moc se tam těším. A mimo to teda jsem v Budějících byl hráz socialismu a byl jsem rok ve Štyráku na vojně.